Dobrý den, ukážeme si, jak vyplnit daňové přiznání k dani z příjmu fyzických osob za rok 2011. Vyplnění daňového přiznání si vysvětlíme na příkladu zaměstnance, který si při zaměstnání přivydělal 25 000 korun na dohodu o provedení práce. Pan Dočekal si chce od základu daně odečíst úroky z hypotečního úvěru, pojistné na soukromé životní pojištění, penzijní připojištění a uplatnit slevu na dani na 2 děti. Na první straně daňového přiznání uvedeme sídlo finančního úřadu, pod který podle vašeho trvalého bydliště spadáte. Daňové identifikační číslo vyplňuje pouze podnikatel, který je registrovaný na finančním úřadě. Dále vyplníme rodné číslo, u 9místného rodného čísla zůstane poslední políčko prázdné. V řádku 03 křížkem označíme variantu do řádné daňové přiznání, další varianty se používají při opravě již podaného přiznání. Řádek 04 většinou nevyplňujeme, týká se například subjektu v konkurzu, vyplňuje se také při smrti poplatníka. Na řádcích 05 a 05a označíme křížkem, zda přiznání zpracoval daňový poradce a zda máme povinnost ověření účetní závěrky auditorem. V našem případě jsou obě 2 odpovědi ne. Dále vyplníme kalendářní rok, za který daňové přiznání podáváme. V našem případě uvedeme rok 2011. V následujících řádcích vyplníme osobní údaje, číslo pasu vyplňují pouze poplatníci, kteří v České republice nebydlí. Řádky 23 až 30 se týkají lidí, kteří v České republice nemají trvalý pobyt, ale platí tady daně, tzv. Daňových nerezidentů. V řádku 30 označíme variantu ne, pokud nemáme obchodní spojení se zahraniční osobou. Na druhé straně daňového přiznání do řádku 31 napíše zaměstnanec roční hrubou mzdu od všech zaměstnavatelů. Údaje získáme z potvrzení o zdanitelných příjmech, které mu vydá zaměstnavatel. V našem případě je to 413 916 korun. Do řádku 32 uvedeme úhrn povinného pojistného, které zaplatil zaměstnavatel za zaměstnance. Údaje opět získáme z potvrzení o zdanitelných příjmech. V našem případě je to 32 236 korun. Řádek 33 vyplňujete pouze v případě, že jste pracovali v zahraničí a uhradili tam daň. Na řádku 34 sečtete řádek 31 a 32 a odečtete řádek 33. Celkem je to 546 152 korun. Řádek 35 opět vyplňují pouze zaměstnanci mající příjmy z ciziny. Do řádku 36 přenesete výsledek z řádku 35. 546 152. Pokud jste neměli příjmy z ciziny, na řádek 36a přeneseme výsledek z řádku 36. Takže 546 152. Do řádku 37 uvedeme dílčí základ daně z podnikání, v našem případě nevyplňujeme. Řádek 38 většinou nevyplňujeme, uvádí se sem například příjmy z dividend. Na řádku 39 se uvádí dílčí základ daně z pronájmu, v našem případě nevyplňujeme. Na řádku 40 uvedeme dílčí základ daně z ostatních příjmů podle paragrafu 10 zákona. Opět nevyplňujeme. Na řádku 41 provedeme součet řádků 37 až 40. Což je 546 152. Pokud nemáme příjmy z ciziny, na řádek 41a přeneseme výsledek z řádku 41. 546 152. Na řádku 42 základ daně sečteme řádek 36a a kladnou hodnotu z řádku 41a. V našem případě znova napíše 546 152. V řádku 44 mohou podnikatele uplatnit odečet ztráty z minulých období, nás se netýká. Na řádek 45 uvedeme základ daně z řádku 42, což je 546 152 korun. Do řádku 46 uvedeme hodnotu darů poskytnutých na financování vědy a vzdělání, školství, kultury, podporu ochranu mládeže na sociální, zdravotnické, ekologické, humanitární účely a podobně. Jako dar pro zdravotnické účely se uznává i odběr krve u bezpříspěvkového dárce. Jeden odběr se oceňuje částkou 2000 korun. Hodnota daru můžeme odečíst od daňového základu, pokud jeho částka přesáhne 2% ze základu daně, anebo činí alespoň 1000 korun. Celkově můžeme odečíst dary do výše 10% ze základu daně. My nevyplňujeme. V řádku 47 se od základu daně odečte částka, která se rovná úrokům z úvěru ze stavebního spoření nebo z hypotečního úvěru zaplaceným ve zdaňovacím období. Údaje získáme z potvrzení od banky nebo stavební spořitelny. Celková částka úroků, o kterou snížíme daňový základ, nesmí přesáhnout 300 000 korun. V našem případě je tato částka 22 000 korun. Na řádek 48 uvedeme částku, kterou poplatník zaplatil na penzijní připojištění. Částku, kterou získáme z potvrzení od penzijního fondu, je třeba snížit o 6 000 korun.
Nejvýše je možné odečíst 12 000 korun. Pan Dočekal se odečítá 12 000 korun. Do řádku 49 uvedeme zaplacené pojistné za soukromé životní pojištění za rok 2011. Výši pojistného získáme z potvrzení od pojišťovny. 12 000 korun, pan Dočekal. Na řádku 50 se od základu daně odečítají zaplacené odborové příspěvky. Odečíst můžeme částku do výše 1,5% zdanitelných příjmů a maximálně 3 000 korun. Řádky 51, 52 a 53 většinou nevyplňujeme. Na řádek 54 uvedeme součet nezdanitelných částí základu daně, sečteme tedy řádky 46 až 53. V našem případě tato částka činí 46 000 korun. Na řádku 55 odečteme od základu daně z řádku 45 nezdanitelné části základu daně a odčitatelné položky z řádku 54. V našem případě výsledná částka činí 500 152 korun. Na řádku 56 zaokrouhlíme výsledek z řádku 55 na celá 100 korun dolů. 500 100 korun. Na řádku 57 vypočteme daň ve výši 15% z částky na řádku 56. V našem případě vychází částka 75 015 korun. Do řádku 58 opíšeme údaj z řádku 57. Čili znovu 75 015. Stejně tak do řádku 60 opíšeme údaj z řádku 58. Znovu tedy 75 015 korun. Řádek 61 se týká podnikatelů, kteří uplatňují ztrátu. Pan Dočekal tedy nevyplňuje. Řádky 62 a 63 se většinou nevyplňují, týkají se podnikatelů. Do tabulky číslo 1 na třetí straně daňového přiznání vyplňujete údaj o manželce nebo manželovi, pokud si chcete odečíst slevu na vyživovanou manželku nebo manžela ve společné domácnosti. Pan Dočekal tuto slevu neuplatňuje. V řádku 64 uvedete slevu na dani na poplatníka. Tuto slevu si může uplatnit každý poplatník a její výše za rok 2011 je 23 640 korun. Na řádku 65a uplatňujeme slevu na daň za vyživovanou manželku. Pan Dočekal ji neuplatňuje. Pokud je vyživovaná manželka nebo manžel invalidní, můžete si na řádku 65b odečíst dvojnásobek předchozí částky. Pan Dočekal neuplatňuje. Stejně tak v případě, že pobíráte invalidní důchod pro invaliditu prvního a druhého stupně, můžete si v řádku 66 odečíst slevu na dani ve výši 2520 korun ročně. Pan Dočekal neuplatňuje. Na řádku 67 si mohou odečíst slevu na dani ve výši 5040 korun poplatníci, kteří jsou uznáni invalidními pro invaliditu třetího stupně. Opět neuplatňujeme. Na řádku 68 může uplatnit slevu ve výši 16 140 korun držitel průkazu ZTPP. Pán Dočekal neuplatňuje. Na řádku 69 si mohou odečíst slevu na dani ve výši 4020 korun studenti do věku 26 let, doktorandi při denním studiu do 28 let, opět neuplatňujeme. Na řádku 70 je proveden součet všech slev na dani. Sčítáme tedy řádky 62 až 69. V našem případě vysoká částka 23 640 korun. Na řádku 71 odečteme od vypočtené daně ze řádku 60 všechny slevy z řádku 70. Pokud vám vyjde záporné číslo, napíšete 0. V našem případě vyjde 51 375 korun. Do tabulky číslo 2, údaje o dětech žijících ve společné domácnosti, uvedeme příjmení a jména dětí, jejich rodná čísla a počet měsíců, kdy s vámi žili ve společné domácnosti. Do řádku 72 se napíše částka daňového zvýhodnění na děti, které s vámi žijí ve společné domácnosti. Na každé dítě je to 11 604 korun za rok, 967 korun za každý měsíc. Pana Dočekala celková částka činí 23 208 korun. Do řádku 73 se uvede sleva na dani za vyživované dítě. Je to částka z řádku 72 uplatněná maximálně do výše daně na řádku 71. V našem případě je to znovu 23 208 korun. Do řádku 74, daň po uplatnění slevy, napíšeme rozdíl řádku 71 a 73. V případě Dočekala vyjde částka 28 167 korun. V řádku 75 se uvádí daňový bonus, na ten má nárok ten, kdo má daň vypočtenou na řádku 71, nižší než daňové zvýhodnění na děti vypočtené na řádku 72. Opět neuplatňujeme. Na řádku 76 napíšeme úhrn už vyplacených daňových bonusů, které vyplatil zaměstnavatel. Údaj získáme z potvrzení o zdanitelných příjmech. Pana Dočekala tento řádek nevyplňujeme. Do řádku 77 napíšeme rozdíl na daňovém bonusu, tedy rozdíl řádek 75 a 76.
Šestý oddíl nevyplňujeme. V řádku 84 napíšeme částku sražených záloh na daň z příjmu ze závislé činnosti. Údaj získáme opět z potvrzení o zdanitelných příjmech od zaměstnavatele. Pan učitel dostal podklad na částku 57 165 korun. Řádky 85 až 90 se většinou nevyplňují, týkají se dalších uhrazených záloh na daň. V řádku 91 vypočítáme konečný výsledek. Od řádku 74 odečteme řádek 77 a řádky 84 až 90. Pokud nám vyjde kladné číslo, máme daňovou povinnost, v případě záporného výsledku máme přeplatek. Panu Čekole vychází záporná částka ve výši 28 998 korun. Na poslední straně daňového přiznání uvedeme počet listů příloh, které budeme posílat spolu s daňovým přiznáním. Dále vyplníme jméno, datum a daňové přiznání podepíšeme. Pokud nám na daňovém přiznání vyšel přeplatek na dani a chceme ho vrátit, musíme vyplnit ještě spodní tabulku žádost o vrácení přeplatku na dani z příjmu fyzických osob. Přeplatek si můžeme nechat zaslat buď na adresu nebo na účet u banky.